Vánoce jsou za dveřmi a jelikož by člověk v tomto období neměl být sám, tak jsem si dnes na pomoc vzal němou tvář, tady Františka. Jeho jmenovec, papež, oslavil minulý týden 85. narozeniny. Kdyby tu byl i pes Václav, tak by jeho jmenovec, Havel, oslavil minulý týden 10. úmrtniny. K velké nelibosti, tadyhle pana Nácka. Máme novou vládu i vánoční zázrak v podobě zmrtvých vstání Miloše Zemana. Ale to nejdůležitější na Vánocích, jak všichni víme, jsou dárky. Takže nebudeme zdržovat a nadělíme si nový hejty. I svátky plné radosti, jakými jsou Vánoce, dokáží vyvolat v myslích našich milých pokrokářů pěknou neradost. Třeba maltská eurokomisařka Helena Dalli jistě zažívá mrzení, jelikož její plán na to, aby se Vánocům neříkalo Vánoce, ale prázdniny, zkrachoval. No a my tak můžeme i nadále veselé Vánocemi urážet všech těch asi 5 lidí, kterým to vadí. Radost z Vánoc nemá ani slečna influencerka Lucie, protože na Vánoce se jí kapr a ten má moc vysokou uhlíkovou stopu. Takže je potřeba v placené kampani komerční banky před jeho konzumací důrazně varovat. No, vidíte to. Já ho nejím, protože mi přijde hnusnej. Ale letos díky tomu mohu pozvednout prapor klimatického dobra. Praktické. A tady pan Štěpán, sice není influencer, ale neradost z Vánoc má taky. A tomu pro změnu činí stromečky. Tak co vy bezcitný bestie? Taky jste letos zavraždili smrček nebo jedličku? Aha. Kdybyste to nevěděli, stromečky jsou vlastně genocida. Všichni ty Židé, Arméni nebo aktuálně třeba Ujguři se jistě smějí, až se za břicho popadají z tohoto brilantního přirovnání. A aby to nebylo líto homosexuálům, tak i pro ně má Štěpán připravenou analogii. Nazdobený stromeček je vlastně Prague Pride. K čemu pak asi twitterový rozumbrada přirovná na jaře Velikonoce? K morové ráně, Čingischánovu tažení, nebo, pán Bůh chraň, ke sjezdu KSČM? No, nechme se překvapit. Člověk si myslí, že alespoň v té době Vánoc může trošku polevit v ostražitosti, ale opak je pravdou. Dezinformace, hoaxy a fake news na nás útočí i v této sváteční době. A tak se musíme mít na pozoru jako paní bojovnice s dezinfem Alvarová, která aktuálně odhalila nebezpečenství Bitcoinu. Vánoční dezinfo ale nabralo trochu překvapivý směr. Jeho obětí se totiž stali sami dezinformátoři. Takový Daniel Landa už sice není čaroděj Žito 44, ale místo toho je vysílačem, který svým zlatým špendlíkem popichuje hygienické stanice a varuje před očkováním. A proti tomuto zlému dezinformátorovi se postavili hrdinové, které sice nepotřebujeme, ale očividně se je zasloužíme v podobě hodných dezinformátorů. A Landa teď naopak k očkování vybízí. Holky a mašiny? Kdeže? Holky a vakcíny? A k tomu očkování je zázrak, kámo, zázrak. Je to jak dech, jak Pfizer-BioNTech. Runový Daniel zvažuje žalobu. No, přejme mu hodně štěstí, protože málo co poškozuje dobré jméno tak, jako když se člověk zdánlivě projednou nechová jako dement. No a jelikož jsou Vánoce svátky zázraků, tak k dokonalosti chybí snad už jen napravený hříšník. Třeba takový Jiří Ovčáček, který se ožral jako mužik, válel se na ulici, nezaplatil taxikáři a následně byl transportován na záchytku. Požehnaný mluvčáček se poté ve své twitterové ohrádce kál a prosil za odpuštění. Přitom tahle jeho alkoholová eskapáda byla asi to nejličtější, co ve své funkci kdy udělal. Nezabiješ, nepokradeš, nevystřízlivý. Ale jeden napravený hříšník nestačí, tak si dáme ještě druhého jako takový vánoční bonus. A tím není nikdo jiný než staré dobré Topehe. Ještě nedávno pro něj i jeho pantátu byla rouška totalitní náhubek a prorokoval, že se ty roušky stejně nikde nebudou nosit, protože zvítězí selský rozum. No a teď
teď už je problém pro změnu ministr Válek, protože ničení tvrdá opatření proti covidu, který nás všechny vyhladí, neprodlužuje samospásný nouzový stav a hlavně nevolá po blahodárném lockdownu. Vrah dětí, babiček, dědečků, psů a nevím koho ještě. No, pane Pehe, jak říká Miloš Zeman, jen idiot nemění své názory. Tak a to je pro letošní rok všechno. Děkuji za pozornost a do nového roku vám přeju hodně zdraví, štěstí a hejtu.